Dámy a pánové, tenhle pirát se snaží dobít naší pevnost, ve který máme uchovaný veškerý poklady. Je trošku levej, přestřelil to, ale jo, musíme se do něj trefit, takže někde tady. Headshot. Nice. A jo, my jsme taky pirát, ale už jsme na konci svojí kariéry, už jsme v důchodu, jo, prostě jsme se uklidili na opuštěnej. On mě přestřelil dvakrát po sobě, je trošku trapný, kámo, jo, dáváte mi to až moc zadarmo. Každopádně předtím na pirátem jsme to ubránili, ale rozhodně není poslední, jo, rozkřiklo se slovo, že tady máme fakt velký poklady. No, ty poklady nejsou dost tak velký, máme 300. Za 350 můžeme koupit nový kanon, ale to ještě nemáme, takže si koupíme jenom tady, vylepšíme náš stávající. A jo, jak jsem říkal, teďko pro nás přišli dva piráti. Lojza přizval svého kamarádu Pavla a teďko nás jdou zničit, takže jo, musíme se trefit a schytal to zadu, kamo, on malem přepadl. Hej, jestli se neposune dopředu, tak ho příště můžeme schodit úplně přes palubu, to by bylo skvělý. Takže paní, teďko střílej oni, teď přichází Boon, hej, co s nima je, oni jsou nějaký zfetovaný, ne, kámo, tohle není normální, tak střílíme to trochu níž. A kámo, double kill, tak se mi to líbí, teda není to kill, je to jenom double trefa, nevím. Chlapci, a naštalujte si prosím vás ten kanon, tohle začíná být trochu trapný. Výborně, jsem na vás pyšnej, trefili jste si do mýho hradu, kámo, už tam skoro jste. O ne, oni přizvali kámoše, který má nakreslenýho žraloka na svý lice, no, tak to je úžasný. Tak střílíme dál. Vyřadil jsem jim z provozu kanon, let's go. Zde máme prachy, plus oni nemůžou teď jedno kolo střílet, než se ten kanon opraví. Takže jo, opravili ho a co ty? Ty budeš střílet jako z jejich zezadu? O ne, bude, takže jo, nemůžeme na nich farmit peníze, že bychom jim jenom furt dokola ničili kanon. No tak chlapci, jdeme na to. Já nechám zhruba stejnou střelu, jeden dole. Kámo, já jsem je trefil na obou loďkách. Výborně. Au. O ne, tohle začíná být docela těžký, kámo, ok, velmi rychle. Tak, jeden dole, yes, schodili jsme přes palubu, super, pirát dole. No a teď musíme nějak přežít, no, budeme muset sejmout, jak říkám, tady Lojzu. O ne, moje pevnost má už jenom půlku životu, kámo, to bylo docela těžký. Bylo by super, kdyby to tohle ten přestřelil, nebo něco. O, super, to by bylo vyřešený, tak, o ne, já ho netrefil. Tak to je špatný, kámo, to je špatný, já jsem myslel, že je mnohem dál. Auč, přestaň. Protože já hlavně doufám, že mě netrefí do kanonu, tyjo, protože se mi trefí do kanonu, tak je to konec. Já nebudu moc střílet, o ne, on míří přímo na ní. Bylo těsný. Ok, je přímo u mě, teďko ho doslova nemůžu netrefit. Let's go. A ještě jsme trefili i druhýho. Tak a už je to jenom 1v1. Jedna loďka je potopená. Překvapený, že se teda nepřeskočil do jejich, ale asi mu ten skuter vyhovuje. O ne! On trefil můj kanon, to není dobrý. Takže jste teď strávili jedno kolo tím, že jsem ho opravoval. Kámo, můžeš to prosím přestřelit nebo něco? Já nemám moc životu. Ne, on mě trefil dvakrát po sobě do kanonu! Ty parchante. No tak kámo, ten si se mnou hraje jako, ten se mnou dělá co chce. Já nevím, jak ho můžeme teď porazit upřímně. Jako já ho zkusím sestřelit dolů prostě jednoduše. A já ho netrefil do hlavy, kámo, já mám pocit, že jsme mrtví. Ne, on dobíne náš. On mě znova trefil do kanonu! Třikrát po sobě! Co to je? Jestli teďko nepřestřelí kompletně. O ne, my jsme dole. My jsme dead. No, ale zbyly nám z toho ty prachy a evidentně se můžeme oživit. Tím pádem si můžeme koupit nějaký dost dobrý nový kanon. Můžeme si koupit basic kanon a nebo tenhle ten řetězovej. Kámo, řetězovej zní naprosto výborně, myslím, že s tím se jim fakt pomstíme. A můžeme si koupit i 300, za 350 brokovnice, ale to nám teďku bude k ničemu. Koupíme si jenom tohleto a jdeme se jim pomstít, OK? Tak jo, chlapci, jdete to zkoušet znova. Já si nejsem jistý, jestli je to pro vás úplně dobrý nápad. Poklad je náš, no to bych asi úplně netvrdil. Takže začneme tudy a musíme střílet teda asi nějak takhle, řekněme. Skvělá střela, Ráďo, 10 z 10, tak zkusíme druhou. OK, dvakrát jsme jim střelili do loďky, já nevím, proč jsou tak daleko. Ha, netrefil, no jo, dobře. Jen se, kámo, jen se vykecej, jo. Dostanete výklep, ani nebudete vidět. Tak, druhý pokus. OK, to pořád nebylo úplně nejlepší. Fajn, musíme to trochu přestřelit pořád. Kámo, já ho schodil celýho přes palubu. Instakill, výborně. OK, tohle je mnohem lepší začátek než předtím. Fire! To byla moc krásná střela, musím říct, že ti gratuluju, bráško. Tak já zkusím sejmout tady tím, zkusím střelit trochu níž. Byl hezký headshot, to byl moc hezký, jsem na sebe pyšnej. No a teďko teda tenhle ten chain shot, snad ho tentokrát... Dostal dobrý pohlavek, ale přežil, sakra. Dobře, trefil jsi mě, gratuluju, kámo. Jo, kámo, že zpátky, ale jo, tohle bude rychlovka.
Tak, jeden dole, tady musíme střílet hodně vysoko. Easy level, kámo, totálně easy. Tak a pojďme si koupit ještě třetí kanon, OK? Protože pokud nám jeden rozbijou, tak chceme mít nějaký náhradní. Jdeme na třetí level, dámy a pánové. Dobrý chlapci, OK, jste tři na jedné lodi, gratuluju. Ale vypadá to, že mají pořád jenom jeden kanon, který míří dopředu. No ale začneme tímhletím, ať se jako zhruba tak vyměříme, kam tak máme střílet. Já si myslím, že tohle bude správný. Dobře, trefil jsem se na loď, to je pozitivní. Tak teď zkusíme teda takhle. Já jsem snipnul toho nahoře, ještě mu tam zůstala ta koule. Já mu to schodil na toho dole. Dobrá práce, kámo, děkuji za easy money. Tak a hele, řetězová střela. Skoro jsme jim rozbili kanon. Škoda, bohužel se nám nepovedlo nic moc tohle kolo. Tak ukaž, jak jsou silný. Dobrý, netrefili mi kanon, to je pozitivní. Tak zkusíme tohle. A jo, znižil jsem jim kanon, to je vlastně to nejlepší, co se mi mohlo stát, dá se říct. Tak druhý kanon bych dal tak nějak sem. Dobře, trefili jsme nohu týpkovi vzadu, díky Franto, díky za spolupráci, tak a další spolupráci hodíme trochu níž. A jo, my můžeme zničit barel zcela evidentně, ale jo, nepovedlo se nám nic moc, bohužel oni, teda bohužel pro ně si musí opravit kanon, takže střílíme úplně zadarmo, o ne, oni mají kámoše. O, kámo. Přicházíme v míru, no aspoň že tak. Mám pocit, že lžou, ale jestli mám být upřímný. No tak jo, si zkusíme takovouhle krásnou střelu. Wow, to bylo úplně k ničemu celý. Hodně štěstí příště, děkuju. Proč mám pocit, že mi doopravdy nepřeje hodně štěstí? Zase do nohy tohohle týpka. Ráďo, musíš mířit přesněji. Tak jo, bum. Nice, má po barelu. Jeden pirát je dole. Tak aspoň něco se povedlo, akorát teď mi trošku tady asi rozstřílí moji pevnost. Ajajaj, mimochodem můžeme se vylepšit ty pevnost, což bychom definitivně měli udělat. Pěkná střela, chlapci, pěkná střela, jste skoro stejně dobrý mířiči jako já. Co vy? Vy se asi trefíte. Mě vždycky tu první dávají zadarmo, kámo, to je trošku trapný. Tak jo, on? No jo, tak tahle byla 10 z 10, tahle ta střela, každopádně. Musíme sejmout tohle vepředu. O, zničili jsme kanon, nevím jak, ale jo, pěkný. Tak a co, teď se trefíme? No, dvakrát jsme trefili kanon. Já mě tohle úplně vrací do dobu sobotních flashovek, nevím, jestli na tohle video ještě kouká někdo, kdo si to vůbec pamatuje, tu sérii. Ale to je tak dávno, neskutečná nostalgie. Tak, tenhle týpek je fakt blízko, já zkusím přehodit na tenhle kanon. Zkusíme ho si takhle vypnout. Oh, výborná, na tohle jsem pyšnej. Co se stalo, to se nikdy nedozvíš, kámo. Tak a boom, další. Nice, headshot, ale ještě není dead. OK, myslím, že bychom měli použít poslední ránu na to, abychom ho dokončili. Let's go. Počkej, my jsme mu zničili kanon, ale on to přežil? Ne. Chodem, tenhle má fakt krásný nos. Auč, on mi zrušil jeden kanon, no tak to bude za třetí loď. Chlapci, trošku přeháníte, ne? OK. Já nevím, jestli máme šanci ho trefit. Nemáme, evidentně. Ale dostal pěkný něco tady týpek vzadu, tak aspoň odsuď. Pojď, let's go. Dobrý, jedna loďka dole, ještě zbývají dvě. To je ono, pojďte blíž, chlapci, přesně tohle chci vidět. Tady přichází boom, OK, trefili mi kanon, to je život. Tohle to je kámo, to je raft. Dobrý, ještě se s tím teprve učí. Tak jo, zkusíme takovouhle střelu. Triple střela, ale bohužel nespadl, což je trošku škoda. Tak zkusíme tady. Chámo, teď už se šupé na kraji. OK, no. Dobrá tedy. Tak pojďte, chlapci, rejpněte si. Netrefili mi kanon, to je nice. OK, jsme v polovině životu. Já to být celkem drsný. Jo, já zkusím teďko vypnout dva jednou ranou. OK, vidíme, se nám to povede. Let's go. Double kill, kámo, je to tam. Tak a teď teda, jak jsi daleko, poměrně daleko, tak boom. Nice, to bylo dobrá, to se mi líbí. A tohle musíme hrát hodně vysoko. Ne, zase tak vysoko ne. Krásná střela, kámo, skoro 3 body bych ti za ní dal. Každopádně, jo, zkus něco udělat s tímhle. Hehe, vyhráli jsme. Tak máme 1900 a teďko, když prodáme tenhle kanon, nebo respektive já přemýšlím, který chceme prodat, možná můžeme prodat spíš tenhle, tak si můžeme koupit snajperku. Ale já si myslím, že bychom měli totiž tu snajperku. Já nechci být blázen, jo, ale měli bychom jí dát nahoru. Tady doprostřed dát chainshot. A hele, můžeme tady jeden upgrade, tady druhý upgrade, no a jsme ultra najetý, jdeme na to, dáme a panové, na level 4. Ty kokos, oni ještě upgradeovali, to není dobrý, to vůbec není dobrý. No, tak můžeme začít tou snajperkou a počkej, já můžu střílet takhle odsud.
Ježíš, tak to je těžká libovka. Takže teďka jsme se jen nahnali všechny víc na jedno místo, tak zkusíme tam poslat takhle. Jo, zrušili jsme. Viděli jste tu čepici, co měl. Ježíš, to bylo krásný. Tak a třetí rana. No, máme jednoho piráta dole. Počkej, ne, on žije. Ne, má křížky místo očí, to znamená, že spinka. No tak pojďte, chlapci, tak ukažte, co máte v sobě. OK, něco mi ubrali, v pohodě. Já přemýšlím, jestli tohle to nepoužít k tomu, abych jim... Ne, ale sejmeme tady borce. Já přemýšlím, jestli jim spíš jako nezrušit ten kanon, ale tohle si myslím, že je v pořádku. Tak, střelíme další devastující ránu, další je dole, úplně easy, bro. A máme ještě třetí, já se s tím možná pokusím vypnout spíš ten kanon, kámo, takhle. To nebyl kanon, to byl pirát. Tak předpokládám, že teďka přibydou posily. Krásný, tohle je v pohodě, to není dost špatný pro mě. A jo, mají tady kámoše. Nevím, jestli se mi líbí úplně. Já přemýšlím, jestli můžu odsnipit jejich kanon takhle na dálku, ale mám pocit, že trefím spíš jako... Jo, tady hlavu pety. To je v pořádku. To znamená, že teďko... Já udělám trošku riskantní shot a střelíme tady fakt vysoko. A jo. To asi nebylo zase tak zlý. Tohle poslední musíme garantovaně vypnout tady borce. No, tak to jsme nevypli a jo, jak borce, tak kanon jsme trefili. Krásný. Tak, jedno lodě dole, ale předpokládám, že tím teďko přibude další. Ok, netrefili kanon, to je v pohodě, ale sakra, ubrali nám hodně životů. Musíme příště upgradeovat, čekaj, musím sejmout kanon. Oh ne, on ho to nevypne úplně. Bon. Krásný, nemají kanon. Tak to je docela úspěch za mě. A teď tu poslední tam pošlu takhle. YOLO. Byl pěkný headshot. Kde jsem? Jsi na lodi, kámo. Nebudem to s nima řešit. Tak opravuju si kanon a teď jim tady přibývají další kámoši. Jo, po každý přibude jedna těžká loď a pak musíte porazit všechny ty předchozí slabší, jo. Takže asi tak nějak to chodí. Okay, zkusím vypnout tebe. Aha, to je dobrý začátek. Tak teďko řetězovku tam pošlem. Teď máme dva rozdělaný tak jako hezky, ale ani jeden není dole. Tak co tohle udělá, tenhle střela? O, on ho to nezabilo. Aj karamba. No, mám pocit, že tohle bude docela bolet. Au, oni mi vzali kanon. Mamma mia. Tak počkej, ty máš úplně jako... Vy máte oba prdlačky životu, ale tebe by to mělo schodit do vody. Takže to je nejvýhodnější střela. A teď se pokusíme... Sejmout, já double kill, to se nepovedlo, škoda. Au, jeden kanónek je ryb. O ne, on mi zničil dva kanóny, tohle kolo. To je hodně zlý, kámo, nemám si do toho skoro žádný životy. Okej, no, zkusíme. Tak, to se mi ani napeň jako nepovedlo tak, jak jsem chtěl. Myslím, že jsme ryb, dámy a pánové, oni dostanou náš poklad, ne! To není dobrý. No, za 1140 si můžeme upgradeovat naši pevnost, že vydrží víc a za 500 dáme upgrade sniperky. Teďko ten level musí už sakra jít. Takže co když teďko dám tady borcovi headshot? OK, ještě ho to nezničí úplně, ale docela v pohodě výsledek. Tak jeden řetěz. Týpek stojí na hlavě, ale dobrý. A třetí rána. Krásný headshot. Tomu fyzioterapeut jen tak nespraví tohleto. Tak další kolo tohohle by to mělo už dovypnout. Výborně. Já nechci ani ztrácet čas tím, že půjdeme po kanonu. Řekl Ráďa a vypnul jim kanon. Skvělý. Tak a třetí rána. Málem jsme dali head skip, ale to se nepovedlo. Tak zkusíme snipnout tady borce vzadu. Já zapomněl, že oni tam mají ten košík. Tak to není dobrý vůbec, ale teda. OK, na tohle bylo krásný. Kámo, dva jsme zabili jednou ranou. OK, teď máme ještě šanci vypnout toho třetího. Kámo, to se mi musí povíst. Zhruba takhle. Let's go! Celá loďka dole. Teď to ani nemůžou rozhlásit svým kámošům, ne? No, můžou. Ne, nevermind, jsou tady. Oni mají pomalej signál. No tak jo, borci, jdem na to. Hele, začneme tady s tebou. Staneš takovýhle facaná, tě vzadu a můžeme je trefit naraz. To je perfektní. Tak tohle musíme mířit zhruba takhle, si myslím. Museli jsme jim zvon, no, tak toho tak. A třetí rána. To byla docela přímá. Tak, střílej oni. Kanon mi nezničili, takže jsme úplně v pohodě. Tak a když by se mi podařilo odsnipit, já tam toho vzadu neodsnipím, bohužel. Tak aspoň toho vepředu. Tak, další rána. Výborně. Kámo, čo chýba? OK, tohle, jestli netrefíme, tak to je konec, kámo. Okay, takže zhruba někam sem střelit a měl by spadnout přes palubu. Cože? Ten jak se tam drží? Představte si, že do vás naletí dělová koule a vy se tam furt držíte. To je parchant. No,
No dobrý, vypadá to, že je trošku zmatený, takže asi v pohodě. Jar, tak přišli tady jeho kámoši z Jaru. No, takže s tebou je plán úplně jasný, že jo? Byl odsnipen. No teď co jeho kamarádi? Double! Kámo! Tak to je ultra libový. No a teď tady boreček na člunu, si myslím, že ten už nemá žádný nárok. Zkusíme ho odsnipit rovnou. Ne, nespadl do vody, ne, ok, dobře. To napravíme dalším dělem, to musí je poslat trochu vejš. No, tak to... se probral a spadnul dolů. A počkej, pokud mám teďko střílet jako podle vás? Já si klidně vystřelím, jo, ale... Mohl jsem trefit dělou přímě, z toho by bylo aspoň to. Máme 2800, my jsme fakt zatraceně bohatý. Já myslím, že je čas prodat tady to dělo a koupit si nějaký lepší explozivní kanón nebo naštvaný kanón. Kanón, sorry. Ok, vezmeme ten naštvaný a zjistíme... Jo, tím můžeme strojnásobit tyhle ty střely. Ok, tak ten by byl možná lepší nahoře, když nad tím tak přemýšlím. Ok, já tady trošku předělám svůj systém, jo. A my nemáme 750, dobře, nevadí. Tak po druhý upgrademe sniperku, teď už bude fakt najetá. A jo, level 5, jdeme na to. Dobrý chlapci, takže kolik vás tady je teďko? 5 na jedný lodi. No tak to je jak Angry Birds teďko s tím kanonem, co máme. Tak, já musíme zhruba mířit nějak takhle. A dobře, to jsme trošku podstřelili, když nad tím tak přemýšlím. A ten explozivní kanon by tady byl teda 100% lepší. Můžeme jim aspoň vyřadit z provozu jejich děl. Nebudu se o tom bavit, ok, se o tom nebudeme bavit. Prostě to je konec. Ale shield tady spadne na hlavu. No dobrý, ale asi v pohodě. Doufal jsem, že jim teda vyřadíme z provozu kanon, to se nepovedlo. Tak přestřelili nás, děkuji, jste moc hodný hoši. No a já teď musím střelit vejš a teď to rozstrojit. Jo, ok, to je celkem úspěšný, bych řekl. Omdlel jsem právě, ano, omdlel si. Nerad ti to oznamuju, kámo, ale to opravdu se to stalo. Tak teď tím vyřadím z provozu ten kanon, protože to jsou bonusové prachy a máme kolo navíc. Už mám jednu takhle krásnou. Akorát teď tím přejedou kámoši. Nelíbí. Ne, tak ještě ne. Ještě máme čas, super. A já se pokusím trefit co nejlíp. Tak ty dostali, dobře, dostali jsme z toho hodně peněz, když už nic. Tak, tebe můžeme tady snipnout. Ok, nevyplo ho to úplně, ale nevadí. A teď něco takovýhleho možná. A sejmuli jsme dva, nebo se mi to zdálo? Sejmuli, výborně. Tak, trefili první ránu, to jim teda gratuluju. A tady mají svoje kámoši, kterých jsou 4 na lodi. Tohle bude těžký, kámo. Oni si fakt jdou pro mě. Tady zkusíme. Tak jsem rovnou šel po té další lodi. Aspoň tím vyděláváme prašule. Ačkoliv ne, měli bychom prvně dodělat tuhle první. Tak, tady toho parchanta. Dobré, ten je vřízen. No a něco takovýhle, abych to teďko viděl. To nebylo moc dobrý, ale vyděláváme peníze, to je hlavní. Auč, sniperka minus. Sniperka minus po druhý. Skvělý. Tak, teď dostali dobře vypnuto kam, ale oba mají úplně tak malinko životů. Že blbý je, že já po nich nemůžu teďko pořádně střílet. No tak, aspoň jsme vzali ty druhý. Já o něm teďko přijdu třetí, kámoši, já nevím, jak to stihneme, kámo. Fakt chcete plavat ještě blíž, borci, já nevím, jestli jako jste si tím jistý úplně, jo. Fire! O ne. No dobrý, aspoň, že mi zrušili ten kanon, co potřebuju nejmíň. Tak. Jeden kanon dole. Teda jedna loďka dole, jsem chtěl říct. No a teď asi bude nejstrategičtějším dovypnout ten kanon. Přestaň snipovat ten kanon nikdy. A mají tady další kámoše. Úžasný. Já se těším na ten explozivní kanon, ten bude ultra libovej. Tak jo, pojď. Ok, něco jsme trefili. Nová medaile, nevím za co přesně, ale prostě jsme dobrý. Tak, teďko snipneme tebe. Hotovo. A takovouhle ránu dáme. Nice, dokonce jsme vzali jednoho do vody. Omdlel jsem právě možná, kámo. Upřímně z toho, jak jsem dobrý, bych omdlel taky. O ne, můj nejlepší kanon minus. Jak to vyděsilo tu rybu, ne, takovouhle. Ok, dobrý, netrefil se do kanonu, to je pozitivní. No, borci, tak já vezmu tebe. Vej, co se stalo? Ježíš, aha, teď mi to došlo, já jsem jim sejmul kanon omylem. No dobře, asi se dějou horší věci. Prosím, netref se do kanonu. Ok, ok, a dochází nám životy, bojím se, že to tentokrát nedáme. Ale budu se snažit, ok, budu se snažit. Tak, tohle by měla být celkem rychlovka. Jeden kanon vyřízený, teda jedna loď vyřízená. Musíme sejmout tuhle tu druhou. Ten kanon má celkem málo, takže... takže sejmem týpka, ano. To byla perfektně logické odůvodnění. Tak a bum. Nice, další pirát dole. Máme třeba 500, kámo. I kdyby jsme tenhle level nezvládli, tak budeme tak najetý potom. No přestaňte mi ten kanon ničit. Co vám udělal? Lojzové. Oheň v díře.
Kurňa práce, dva krony mínus, no. Ale zkusíme z toho vyžvejkat co nejvíc a aspoň ještě jednu loď potopit. No paráda, jeden spadl do vody, tak to nemohlo dopadnout líp, tato střela. Aha, vám se, jo, už jsem se bál, že mi opravuje jenom jeden kanon za kolo, ale opravili se mi oba dva, je to v pohodě. O, moje životy! O, ne, jsme na ránu, kámo. No, takže tedy, tohle bude docela divočina. Okay, dobrý začátek, teda myslím. Ty máš úplně minimum životu, mě až jako trošku žmítý to na to plejtvat jednu střelu, ale co mám dělat, no, je to plus 300 za loď. Tak teď by, kdybychom touhletou sejmuli oba... tak jsme v pohodě, ale to se nestalo, stalo evidentně. Mohem. O, já ještě žiju. Nikdo nedostane za moje poklady. Budu se bránit. Dobře, je jeden je dole. Skvělý. Silný začátek, tak teď posnipíme druhýho, takže plus 200 za loďku a kámo, tohle posledního asi nedáme, ale zkusím to, let's go. Pojď, spadni do té vody, let's go, jsem nejlepší obránce na světě. Máme 5000, ok, já musím být upřímný, mně se tenhle ten kanon moc nelíbil, ok, já... Nevím, neměl jsem z toho radost. Vezmeme se místo toho explozivní. A tenhle ten mám fakt hodně rád. Sniperku mám taky rád, takže je to těžká volba. Možná se za 2500 upgradeujeme hrát a ten explozivní za 900, sniperku za 900 a uvidíme, jak bude tenhle ten loadout, ok? Jdeme na level 6, dámy a pánové. Už jsme celkem bohatý, celkem vybavený. Hlavně se těším zatraceně moc. O, ježiši, Kriste, co to je? On lítá, to hovado lítá. Jak tě mám sejmout, kámo? No, já nemám šejnu, co ten explozivní dělá. Já ho trefil, na první dobrou. Sebral jsem mu koště. Let's go. Tak jo, nejlepší to bude, když bude dole. Ty kokos, on tomu uhnul. On uhnul snajperce, no tak to je trapas. Ok. Woo! A zničil jsem mu kanon. Já jsem bůh úplný. Já jsem legitimní bůh. A musím říct, že teda piráti mají jako poměrně pokročilý technologie. Tak, hele. Opět jsem ho trochu zničil, nečekal, že strefit se sniperkou bude za nejtěžší část. Nice, je dole, teď už to nemá kdo ovládat, takže plus 400. A teďko už to bude vlastně to samé, co ten předchozí level, že jo. 1, 2, 3, 4, 3, 6, bylo jich tam předtím 6 nebo jich tam bylo 5? Já myslím, že jich tam bylo 5, kámo, celé upřímně. No tak jo, jdem na to. Moc hezký, jsem na sebe pyšnej za tuhletu střelu. A jasněme od zhora, moje hlava, ano, to byla tvoje hlava, souhlasím. Tak a bum. Aspoň jedno jsme sejmuli pěkný. No, tohle bude ještě docela divočina, ale hádám, že s tím explozivním kanonem bychom s tím snad mohli trošku hnout, jestli se s ním budu trefovat. Pěkná střela, chlapci, ale to se mě nemělo dotknout teda. Tak, pokus číslo 2. OK, explozivní kanon udělal svoji práci, já jsem na něj pyšnej. Vždycky si tak říkám, že ta sniperka by mohla vyřadit kanon úplně. Let's go. No a další střela. OK, doufal jsem, že jednoho aspoň vypnu úplně. Trochu snížíme tu explozivku. Já jsem doufal, že trefím tady přímo mezi ně. No, ale aspoň jsme se zbavili toho košíku. Tak a odsnipíme tebe třeba. Pěkně. A chainshot. OK, bohužel jsme nikoho nesejmuli. Škoda. Tak si střelte, borci. Ukažte, co je ve vás. Jestli tady vaše ta hnědá perla něco dokázala, a to, že nic moc. Zničil mi kanon. A jsou tady další. Paráda. Tak jo, tahle ta střela musí být devastující, kámo. Ale fakt, že jo. No, to mohlo být teda podstatně lepší, ale budiš. No tak zkusíme aspoň takhle vypnout toho týpka nahoře. Ale dva. Jak nic. No a teďko tyhle ty borce, si myslím, já přemýšlím, že se mi nevyplatí už střílet rovnou na tu druhou loď, tyjo, touhle tím explozivním, ale mám pocit, že jo. No tak ne, ten explozivní zase tak neexploduje. Tak aspoň jednoho jsme vzali. Tady teoreticky to možná mohlo... Tak to vůbec třeba nevím, jak se podařilo tahle střela, ale beru to. Au. Aspoň, že se netrefili do kanonu. No, dobře, beru zpátky, trefili se do kanonu moc hezky. Tak, pojď kámo, ty dostaneš přímáka, ty jo. Faráda je vyplay, plus 600 za tuhle tu loď, OK, to už solidní prašule. Pěkný, schodili jsme jednoho do vody. OK, tohle bylo velmi úspěšný kolo. Střela! Pěkný chlapci. Zajímalo mě, jestli když ten kanon vyupgradeu na maximum, tak získá třeba nějaký speciální schopnosti, nebo jestli bude dávat víc damage, no. Tak jdem na to, borci, OK, jdem na to. Prosím o spolupráci. Ten explozivní opět k ničemu, kámo, oni to prostě odtankujou. Já nevím, jaký z toho mám pocit. Tak, jedna takováhle. OK, to se nepovedlo. Jim se to vyhlo úplně perfektně. To není možný. Já myslel, že už se jim oba dva. Auč. Naštěstí, že pevnost toho teda vydrží fakt hodně.
Dobrý, netrefili nic. Paráda. Tak zkusíme to takhle. OK, OK, jeden dole. A toho druhého si myslím, že sniperkou už teďko vyřadíme z provozu úplně. Krásný, další loď dole. No a tohle to by tady něco mohlo. Spadni dolů. No to když se drží na jedný noze, pojď to přepadneš, to přepadneš, kámo. Oni jakmile se rozjedou, tak on přepadne. Co? O ne, naše pevnost je skoro dole, kámo, a jim tady přijedou ještě další posily. Se nebojím, že tohle dáme dan na pánové. Ačkoliv, to jsem si myslel i minule, takže třeba jsem se zmýlil. Lukáš, OK, v pohodě. No tady já mám pocit, že mě se stejně nejvíc vyplatí zničit jim kanon. Máme víc pokusů. A toho vzadu musí schodit. What? What? No, jako máme šanci to dát, sice to bude těsný jak trenky, ale jestli nám nesničí kanony, tak tam ten potenciál je. OK, tak jo, borci. Jsme takhle. Dobře, jeden je dole, to je podstatný. Počkej, já zkusím vystřelit prvně tímhle, protože mám pocit, že bychom teoreticky mohli sejmout oba dva borce. OK. No, tak, holku, musíme tohle snipenout. Jestli něco, tak máme aspoň 4000, ale no, kdyby se netrefili třeba, kdyby to bylo skvělý. To oni se trefili. Kamo, to jsou poslední dva. To musíme nějak udolat. Já teďko musím mít úplně perfektní aim. Tak jo, zkusíme takhle. Dobře, jeden je dole, to v pohodě. Tohle neodsnipujeme, takže možná bychom mohli odsnipovat spíš tady týpka. Perfektní taktika, kámo, já jsem na sebe úplně pyšnej. No a teď trochu níž. A OK, teď je otázka, jestli přežijeme ještě jednu ránu. Myslím si, že jo, osobně. Myslím si, že jo. Jestli ne, tak budu fakt smutnej. Yes! Tak pojď, bráško. Užijem si tady spolu trošku srandy. A bakčus! Další level úspěšně dole. Jsem na sebe pyšnej, kámo. Máme 4800. Ten explozivní kanon taky. Nejsem fanoušek. Pojďme si koupit ten nejlepší. Kontrolovaná exploze. OK. Kontroluj devastaci. Jo. A můžeme explodovat ten kanon, kdy se nám bude chtít. OK. OK. Budíš. No hele. Sniperka už je na maximum, jak tak koukám. Takže, hele, můžeme ještě vybridit tebe 500-600 a tohle 1400-1800 nemáme, bohužel. Když mi zbude 1400, opravdu? No, nevadí, když tak se zahrajeme znova level 7. Tohle je final level, ok, tohle je poslední. Tady by měl být nějaký boss. Jasně, první začíná týpek na balónu. A tohle na rodu bude vůbec lehký, kámo, ale já to nějak zvládnu. Ok, to jsem explodoval moc brzo. Já se s tím teprve učím, ok, tichučko. Kámo, já ho možná vypnu na první dobrou. Co musíme jenom perfektně trefit teďko. Ne, to není možné. No tak jo, jednu ránu si zasloužíš. Nemusel jsem teda sejmout sniperku, ale dobré, kámo. No, tak tohle bylo úplně miznutý. Aha, lol, no jo. Dej si, kámo. Já ti dám haha, lol. Tak, a co na nás teďko teda přijde? Velká loď. Já mám pocit, že ten boss totiž přijde na závěr. Potom, co je porazíme všechny, tak na závěr přijde bosák. A já, kámo, si upřímně vůbec nevěřím s tady tou zbraní. Tak tohle se mi nelíbí, já si pořídím asi další ten chain. A nebo další sniperku, upřímně, ono by taky nebylo tak špatný. To nejsem si jistý, co je tady nejlepší zbraň, ale nejvíc damage definitivně dělá tato koule s provazama. Ale hele, možná to jenom s tou explozivní neumím, možná bude nejlepší mít tři explozivní, jako kdo ví, kámo. Zkusíme to vystřelit ještě trochu vejš. A je to docela sranda s tím počkat takhle, to je docela v pohodě. Kanon má poměrně málo životu, takže já ho odsnipím. A tohle střelíme trochu níž. Nice, jeden pirát dole. Tak tohle bych střelil úplně stejně jako předtím. Super. Ježiš, tak tohle byla ale nádherná střela. Jsme vzali tím dva piráty naraz. Tak, teď tebe, no a toho posledního s tím to bude těžký, kámo. S tím to bude mega těžký, protože... Jo. Let's go! Já jsem bůh úplnej, kámo. Teďko teda čtyřposádková, to je co v pohodě. S tím jsem úplně OK. Jsme znova nějakou takovouhle střelu. Pum. OK, jako je tomu vzal docela dost. Tak, teď bych dal tady tobě nejradši headshot. Skvělý, kde jsem, no bych taky rád věděl. A ještě jednu takovouhle. No, to byla velmi v pořádku. Mám pocit, že tak koule, jak kdybych si vzal tři koule na provazech, kámo, tak easy game. Dobrý, netrefil mi nic, ale teda berou mi hodně životů, kámo. Ok, zkusíme znova takovouhle. Nice, další pirát dole. Já teďko asi se snipem toho vzadu, přímě.
protože to mě tam dost překáží. A teď ten Loizo. Ach, skoro. Skoro, čo chýbalo. Tak, střílej. OK, jsme na polovině životu. A teďko přijede kdo. Já čekám, kdy se objeví ten boss teda, jako... Měl by tady být. Tohle level byl zatím jako stejný. Tak já použiju sniperku na to, že jsme se zbavili tohodle. A teď musíme střelit hodně vysoko, kámo. Oni jsou úplně ultra daleko. Tak a další. OK, ta nebyla úplně nejlepší. A tak v pohodě. Super, netrefili se. To nejlepší, co se mohlo stát. Nebudu se ani koukat, kam střílím, prostě to tam pošlem. Dobře, tohle. To nebyla nejlepší střela, ale nevadí. Asi jim do ničem tady. Ono jim to přežilo. No tak to je v čudeli. Střelíme trochu níž. Kámo, oni jsou všichni naživu. To je katastrofa. Ani kanón jsem jim nezničil. No tak to nevím, co budu dělat. Tak, mají posily. Já fakt nevím, jak toho bose dáme, jestli se tady objeví. Tak, bum. Oh, ne, tohle je asi nejhorší možný výsledek. I když, počkej, ne, my máme teď hotový, to je pohoda. Tak, max čus. Tak, jedno. Jeden pro vás, no tak toho tak jako škráblo po hlavě. Tak to bylo špatný. Já doufám, že mě teda takováhle rána nebude stát hru, že to nevíde prostě třeba na jednu jenom. Yes, oni se opět netrefili. Úplný požehnání. Tak, hopla. No, pojď spadni. Let's go. Kámo, další loď dole. Teda, nebudu předbíhat, jo. Až teď je dole. Výborně. Tak, teď by tady měl být ten poslední. Nech mě tohle zvládnout, no tak to hodně štěstí ti přeju, kamaráde. Pošlem nějakou takovouhle. OK, v pohodě. No teď čekám teda, že jak mnoho sejmu, tak přijde ten boss. Měl by, protože tohle mi neměl být celý level. A je. Ponorka, přicházíme v míru. O, borci, co jste to našli? Vy víte, že to není vaše, vraťte to okamžitě. Pro boha. To vám nepatří. No každopádně jeden je dole, tak to bylo celkem easy. Řekněme, že to je všechno, kámo. Překvapko, no jo, je tady, tak já ti dám překvapko, ty parchante. Užij si svoje nový vlasy, ta hudba, kámo. OK, pěkná střela. Mám pocit, že nejlepší, co můžu udělat, je vypínat mu kanon, protože předpokládám, že další lodi už tady nebudou. Takže já zkusím dát tomu kanonu, anebo víš co, jdem přímo do něj, dáme si s ním fairovej souboj, kámo. Dáme si s ním fairovej souboj, fuck it, OK. Nebudu to hrát jak pusík. Tady máš, kámo, pěkný vlasy opět. To je nádherný. Excelentní střela, kamaráde. Excelentní, 10 z 10. Tak, pojď. Woo! A další. Hotovo, pak čus. Nejjednodušší hra mýho života, kámo. No, ještě to můžeme samozřejmě upgradeovat, ale budu to tak ráda víc damage. Takže to bude všechno pro tohle video, mějte se krásně, dámy a pánové, zatím čahoj.